Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska konečně video, na který jste všichni úplně nejvíc čekali, úplně všichni jste se na něj nejvíc těšili, a to je, že vám ukážu, co znamená moje tetování, a tohle video bude prakticky krátký, protože prostě já nevím, co o nich jako nevím, co o nich chcete říct, protože to, co o nich dokážu říct, je prostě jedna, dvě věty, jako nemají nějaký větší význam, jak bych ji mohl vysvětlit. Mám na sobě Swaggy z Wayfarer, takže se cítím nejvíc. Včetně ty Wayfarer, mají tam takovýhle ohovacký věci úplně. Taký můj styl prostě, protože mi to líbí. No nic, takže asi jdem na to, začnu asi s tou rukou, dám dvě tetování. Takže tohle si mnozí z vás můžou myslet, že to je logo Picassy od Google. Vidíte to, doufám. Je to clona, protože rád fotím, jsem fotograf. Mám foťák. Správný fotograf neví, kde má foťák tady. Musím si pořídit novej, fotím, takže prostě asi tak, mám různý fotky a spíš fotím rád na film. No, takže to je asi všechno k té sloně, to je všechno. Klíč je zajímavější, to je takovej, na který jste se hodně ptali, co to vlastně znamená, jestli to je židovský klíč nebo tak. Je to židovský klíč, ale židovský klíč nemá jakoby žádný větší význam. Prostě se tomu říká jenom židovský klíč, ale pro mě je to klíč od rodiny. Prostě klíč od rodiny. Co vám tu mám říct víc? No, takže od klíče tady na té ruce už tady nic nemám. Nic víc. A teď se dostaneme na druhou, která je trošku větší tady. Trošku toho je. Takže tady mám číslo, asi začne 269. Můžete vidět 269, doufám, že to vidíte. Jestli ne, jak sorry, ale 269 je vlastně první číslo. 269 je prostě název aktivistické skupiny, která se zabývá zachraňováním zvířat. A 269 byla vlastně kráva, kterou první zachránili, takže její číslo bylo 269 a od toho odvodili celkovej ten název té organizace. Teď se 269 rozkládá fakt jako po celém světě. V září, myslím 25. nebo 21. nebo tak nějak, je kampaně Respect Life, která se koná celosvětově, v přes 30 států je zapojených, ve stejnou hodinu to začíná. A nesmím chybět, bude to v Praze, v Brně a takhle, já budu v Praze. Takže 269 je teda znamení to, že nejmaso a že se zabývám prostě v ochraně zvířata. Tak, tohle je věta proslovená ve hře Bioshock. Vlastně ve hře je takovýhle tetování, pouze máte prostě jenom ten řetěz a já tam mám ještě ten text, který znamená A man chooses a slave obeys, což je muž si vybírá, ne hovno. Muž se rozhoduje a otrok se podřizuje. Takhle se to dá říct prakticky. A je to ze hry Bioshock, kde vlastně ke konci hry byl takovej, ne proslov, ale prostě ten Ryan, nebo jak se jmenoval, vás prostě ovlád psychicky a museli jste ho rozmlátit bohu volí. A říkal tam ještě jakýhle další věci a je to fakt super, jako Bioshock, jestli jste nehráli, tak se ho rozhodně zahrajte, protože je to prostě nutnost si to zahrát. Co je? Co je? Nic. Další, tady teda, další máme, tak začneme Falloutem. Fallout postavička, prostě vidíte jí z obráceně, sorry, asi nebudu to. Fallout postavička je prostě Fallout postavička se zmutovaným králíkem, který má tři oči, tři uši a vedle stojí Vaultboy. Fallout trojce, myslím, že ten perk není pod Fallout trojku, že fakt se nachází ve Fallout trojce v New Vegas. Nejsem si jistý, jestli je v New Vegas, ale ve Fallout 3 je to perk, který se jmenuje Animal Friend, což je vlastně kamarád zvířat. A když máte ten perk, myslím, že má až levely 3 nebo 2, tak po vás nepůjdou určitý zvířata. Na prvním levelu po vás nepůjdou krysy a ještě jedno. A na těch vyšších po vás nebude ani takový ten medvěd, ten, který vás fakt mrdne jednou a vy jste dead. A Nightcrawl ale po vás asi půjde, ten to nemá. Možná na nejvyšším levelu, já si teď nejsem jistý, ale prostě vyznačuje to, že nejmaso. Že jsem prostě kamarád zvířat a je to ještě ze hry, kterou naprosto nejvíc miluju. Takže takový univerzální tetování, za který jsem asi nejvíc, no, druhý nejvíc spokojený, to se dostaneme ještě dál. Takže tohle je Fallout. Tady je šipka. Tohle jste se ptali, někdo tam říkal, že je to, vole, náčrt nějaký diody. Nevím, nejsem elektrikář, nevyznám se v tom. Ale je to šipka moje, jakoby trošku abstraktně udělaná. Viděl jsem podobnou na Google, ale trošku jsem si to upravil, aby se mi líbila víc velikostně a tak podobně. Prostě jednoduše to pro mě znamená dík kupředu a prostě nezastavuj se u žádný překážky a prostě běž kupředu. Tohle to pro mě znamená, možná je to pro vás zubá píčovina, ale pro mě to prostě znamená tohle.
a tak to prostě bude. Tak, šipečka, a teď si budu muset sundat mikinu, sorry, ale mám tady takový nový tetování, který jste asi nejspíš nikdo možná neviděl, pokud byste mě sledovali na Instagramu, tak to víte. A takže mě sledujte na Instagramu, Instagram je instagram.com/rodwelden. Jenom takhle, žádná tečka, nic, prostě jenom rodwelden. Máte tam odkaz a pokud mě follownete, tak třeba tam budu někdy dávat, třeba followněte tohle a třeba někdy tam jako hodím takovej shoutout pro vás, aby vůbec bylo smysl, abyste mě sledovali, a hlavně tam dávám nějaký novinky a tak, takže ono se to vyplatí mě sledovat, abyste věděli, co se děje na Instagramu, a já se z téhle mikiny nemůžu dostat. Takže sledujte mě na Instagramu, díky moc. Děkuju. Tak jo. Mikina je dole a tady je moje nový tetování, který teď vidíte moji úplně krásně vypalenou ruku. Sorry za to, ale prostě nosím krátký trička, nenosím dílka moc, a když nosím dílka, tak se nevopálím tady nahoře. Takže co se dá dělat, takže tady, že já to vyhrnu asi celý, ne, rovnou. Jestli to triko povolí teda. Píči. To je úplně nový, to jste nikdo asi neviděl. Je to takhle teda. Takhle celý velký, tady ještě něco napojím, to se řeší teprve. To vymýšlím, co to bude. A co byste řekl, že to je sluneční soustava? Slunce, vole, další planety, tady je planeta Země, tady jsme my. Ještě jsem přemýšlel, že bych tam měl šipečku, prostě šipečku, a napsat tam anglicky nomé, prostě here am I, nebo prostě nějaký takhle hovna, prostě něco, nebo that, this, vole, takhle, home, třeba home, šipečka, home, jsem přemýšlel, na to jsem se vysral, tater mi řekl, jestli tam nechci kometu, tak mi tam udělal kometu, a naprosto geniální kometa, naprosto se mu povedla, úplně geniální. Takže co to asi symbolizuje, byste řekli, no prostě vesmír je naprosto úžasný místo. Prostě je vesmír je naprosto topácký a tady je prostě sluneční soustava naše. Takže tohle je asi všechno pro tetování, protože víc jich nemám. Nemám žádný skrytý kanadský lísteček nebo nějaké tlehovna. Takže tohle ono, mažu to teletabísama. Ne, je to jenom moje vazelína lékařská. Ach, voní hrozně pěkně, ale voní fakt pěkně. Takový mentol nebo něco. Takže tohle by bylo pro tetování všechno, doufám, že se vám video líbilo, chtěli jste to, takže tady to máte a bylo to kratší, prostě aspoň se vám to vysvětlil a teď víte, že jich mám prakticky teda celkově 7. Takže tady ještě bude další, protože tady mi sere, že tady nic není prostě, tady ta část je prostě prázdná, tady plánuju takhle celý dokola udělat to jakoby z úplně černý natečkovanou a třeba tam dělat nějaký smoke nebo něco takového. Něco jako černá díra, že by to bylo prostě propojený nějak. Se řeší, až na to vydělám, tak to budu řešit dál. Takže tohle je všechno pro tohle video, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a čekujte a sledujte moje sociální sítě pro další videa, hlavně Facebook, tam postu nový videa, a Instagram pro nějaký fotečky ze zákulisí a kdyhle pičoviny. Já se s váma loučím a čau. Jak jste odpověděli?